Den. Dnes si ukážeme, jak funguje aplikace Bakaláři, jakým způsobem si aplikaci nainstalujeme, stáhneme, jak se poprvé přihlásíme a ukážeme si přímo v aplikaci potom, jak funguje systém Comments, což je systém pro komunikaci rodičů, žáků a školy. Ukážeme si, jak se omlouvá absence a jak si zkontrolujeme známky. Tak, první, co si uděláme, tak si aplikaci vyhledáme. Jsme na Android zařízení, takže v obchodu Play. Na Apple zařízení v App Store. Do vyhledávání stačí napsat opravdu jenom Bakaláři. Ta aplikace vlastně je hned, vlastně je to tato modrá aplikace. Takže to hned jako první dáme instalovat. Chvilinku počkáme, aplikace nezabírá moc místa, takže ta instalace by měla proběhnout docela rychle. Tak a můžeme otevřít. Při prvním přihlášení je potřeba vyhledat školu. Takže naše škola by měla být v seznamu. Takže takto. A pak je potřeba zadat uživatelské jméno a heslo. Toto se provádí opravdu jenom při prvním přihlášení. Poté už to je automatizovaně. Poté už si to pamatuje vlastně ten login a není třeba to zadávat. Dejte pozor na rozlišování malých velkých písmen. Pokud byste v tom udělali chybu, tak se stane to, že vás program prostě nepřihlásí. Tak, pokud zadáme, můžeme dát uložit a přihlásit se. A teď už jsme vlastně v samotném prostředí té aplikace. Tady vlevo vlastně si můžete zobrazit takovéto menu, kde vlastně jsou ty různé ty moduly té aplikace. Se tam i nějakým způsobem nastavit tmavý režim, Wi-Fi režim a tak dále. Takže to je jenom na úvod. Tak a teď si ukážeme, jak funguje systém Comments. Jak jsem říkal, Comments je systém pro komunikaci se školou v tom online prostředí, takže je to jednoduchá aplikace. Vidíte tam přijaté, odeslané, nástěnku a rozepsané. V těch přijatých samozřejmě uvidíte přijaté zprávy, odeslaných, odeslané. A tady vpravo dole, tou ikonkou v tom modrém kolečku si můžete zvolit napsání té zprávy. Tak, jako první si zvolíte, o jaký typ zprávy jde. Vidíte tam obecnou zprávu a nebo omluvení absence. My si ukážeme jako první tu obecnou zprávu. V druhém řádku si zvolíte, komu, pro koho ta zpráva je určená. Pokud tam máte pouze učitel, tak je to vždycky jen a pouze pro jednoho učitele, kterého vyberete. Nemůžete jich tam vybírat v tomto režimu více. Pokud byste chtěli zprávu napsat více učitelům, tak dáte učitele volný výběr a zase přes tlačítko plus si můžete vybrat více těch příjemců. Šipkou zase potvrdím, takže tak toto funguje. Text zprávy je jasné a můžete si zvolit, zda chcete odeslat zprávu s potvrzením anebo bez potvrzení. Zase šipkou v tom bílém kroužku, bílém kolečku odešlete zprávu. Takže to je obecná zpráva. Pokud bychom chtěli omlouvat absenci, tak si zvolíme omluvení absence a zase jednoduchá záležitost. Zvolím si datum, od kdy do kdy. Zvolím si, zdali se bude jednat vždy o celý den, anebo jenom o nějaký časový úsek. Jo, takže to vypadá potom takto. A v tomto režimu omluvení absence ta zpráva je to nastavené tak, že to jde vždy třídnímu učiteli. Třídní učitel omlouvá absenci, takže z toho důvodu tady nemůžeme zvolit nikoho jiného. Můžu samozřejmě napsat i doplňující text k té absenci, k té omluvence. To je zase k tomu slouží tento řádek. Tak ikonkou vpravo dole zase odesíláme. Takže toto je systém Comments, práce s ním. Jako druhé si můžeme ukázat přehled absence, abyste věděli vlastně,
jak ty děti, jak to, jak ten váš, jak to, to vaše dítě vlastně ten žák jak chyběl, takže tady potom jsou přehledy po dnech, případně po měsících. Zase ikonky nahoře jsou poměrně jasné, ta první ikonka znamená vlastně, tady de facto je i legenda, takže si můžete prostudovat. Tak, to je absence, známky, určitě položka, která vás bude zajímat. Známky si zase můžete zobrazovat podle data, případně podle předmětů. Takže třeba tady v tom předmětu přírodopis máme 5 známek. Vidíte tam rovnou průměr, případně vidíte, když si to rozkliknete tady tou šipkou vpravo, tak vidíte známku, téma té známky, datum a pod tím vidíte váhu. Jo, takže samozřejmě ta váha potom hraje poměrně velkou roli a abyste byli schopni odhadnout, jak třeba zkoušení, které víte, že třeba proběhne zítra, pozítří, tak abyste věděli, jak tomu dítěti ovlivní celkový průměr, tak k tomu slouží taková slušná vychytávka v tomto, to je předvídač. Takže zvolíme si tam předmět, třeba zrovna ten přírodopis. Vidíme, že v tom přírodopisu máme průměr 3,22. Například, že třeba zítra budeme vědět, že dítě bude zkoušeno. Takže budeme předpokládat známku třeba 1, protože se na to učí. A víme, že zkoušení je s vahou 5. A když si dáme přidat známku tady dole, tak si všimněte, že nám to vlastně tady ukáže, spočítá nový průměr. Protože samozřejmě známka s vahou 5 nám hne průměrem jinak než váha známkou 1, známka s váhou 1. A proto je docela šikovná tato aplikace předvídač, nebo funkce předvídač. Tak známku můžu zase smazat a můžu si s tím různě operovat. Tak. Takže to jsou známky. Pak asi docela důležitá věc je pololetí. Takže tam zase potom vidíte známky, přehled výchovná opatření. A asi vás bude zajímat i položka rozvrh, abyste věděli, kdy třeba dítě končí. Je tady týdenní rozvrh, ten týdenní rozvrh je zohledněný vlastně, nebo v něm je zohledněno i suplování, to znamená, když bude nějaká hodina odpadat, tak v tomto týdenním rozvrhu to vlastně uvidíte. Případně se dá přepnout na stálý rozvrh, který nezohledňuje případná suplování nebo odpadlé hodiny a tak dále. Takže z pohledu bakalářů a mobilní aplikace je to všechno intuitivní, není tam nic nějak moc zbytečného a během pár minut se s tím dá poměrně docela dobře seznámit. Děkuji za pozornost.